Právě se nacházíme ve staré budově školy, kde návštěvníci mohli zhlédnout i geologickou výstavu, která se nachází i před základní školou. Nacházíme na náměstí v Žacaři, Rychlovském náměstí v Žacaři. A zde jsou zpřístupněny tři objekty. Je to Městské muzeum Žacař, dům číslo popisné 118 a ještě kostel Nejsvětější Trojice. V domě ČP 118, který nazýváme také dům Josefa Čapka, protože zde Josef Čapek jeden rok žil v letech 1900 až 1901, jsou přichystané dílny, výtvarné dílny pro děti. A také je možné zhlédnout náměstí z půdy budovy. A dále je také možné si prohlédnout výstavu ve sklepení budovy, kde jsou vystaveny objekty, které vytvořili žáci základní umělecké školy. V Městském muzeu Žacléř můžete vidět výstavu Poklady moří a také je tam výtvarná dílna připravená pro děti. A v kostele Nejsvětější Trojice jsou opět zpřístupněné varhany, stejně tak jako minulý rok, oltář, skleněný oltář, který vytvořili žacléřští skláři, což je taková zajímavost, protože je podsvícený a vypadá velmi, velmi hezky. Dalším místem Dne evropského dědictví, které můžou občané a další návštěvníci města Žacléře zhlédnout, je čistírna odpadních vod v Bobru. Tuto čistírnu spravují technické služby města Žacléře. Je zde připravená prohlídka celého areálu. Inženýr Roubínek vede k tomuto objektu odborný výklad, provede návštěvníky po celém areálu a ukáže jim, jak z Žacléří hospodaříme nebo čistíme odpadní vody, které jdou sem do ty čistírny z celého Žacléře. Se nacházíme u Žacařského zámku. Na místě zámku původně stál hrad a vlastně s tímto místem velmi úzce souvisí i vznik našeho města Žacléře, protože město začalo postupem času vznikat pod hradem Žacléř a převzalo nakonec i název hradu Žacléř. Proto jsme velmi rádi, že nám majitel umožnil zpřístupnit tyto prostory a byl velmi ochotný, i když tu osobně není přítomen, tak nám předal tu důvěru a mohli jsme zámek zpřístupnit.
účastníci akce Dny evropského dědictví mohli mimo jiné navštívit i kapli svaté Anny, která tu stojí už od roku 1843, takže letos to je 170 let. Kaple byla spravována převážně místními obyvateli, během války byla hodně poznamenána a obnovená poslední rekonstrukce je z roku 1968, o rok později pak byla vysvěcena. Naproti je restaurace a spolu s touhle kapličkou tvořila hlavní historické centrum, přes které vedla hlavní spojnice, obchodní trasa přes Žatsléř až do Polska. Podvečerní vystoupení kapely Benjamin's Clan a ohňovou show, která letošní Dny evropského dědictví zakončovala, zmapoval na svých fotografiích Aleš Vaníček.